ta severní část kraje je velmi lesnatá. Průmyslové zóny, dopravní stavby. U nás nevnímáme průmysl jako primárně nějaký příliš škodlivý faktor, protože tam nemáme ten průmysl těžký, velký, rozsáhlý, plošně, nějakýma emisema a tak dále. Vnímáme pozitivně. Samozřejmě dvě průmyslové zóny, to je především zóna Kvasiny, kde je Škoda Mladá Boleslav, se nějak realizuje totéž. Z těch jakoby nejdůležitějších negativních vlivů bych tam určitě viděl zábor půdy, protože do těchto míst jdou investice, je to skvělý, máme na okrese Rychnov nad Kněžnou snad, jestli mám dobré informace, nejmenší nezaměstnanost v této republice, ale nese to sebou především ten zábor půdy. Dále je tam silná orientace na cestovní ruch. Daří se nám především v tom domácím cestovním ruchu. Ten poměr výnosů zase z nějakých šetření je zhruba 2,3:1. A tady bych se chtěl zastavit u dvou takových pohledů. Cyklocystika jako příklad odvětví spojeného s cestovním ruchem, který zdá se nám má těch negativních dopadů velmi málo. Naopak tam rostou, jak se pozitivně, až překvapivě, třeba doprovodné služby. Řeknu příklad naší takové velmi oblíbené na kraji cyklostezky Hradec Králové Krux, kde teda na těch 31 kilometrech se velmi jako organicky objevují drobné služby ve vesnicích, které jinak jsou, zvlášť pro třeba vás z velkých měst, naprosto mrtvejma zónama. Jo? Jsme nadšení z toho, že si tam někdo otevře stánek před tím svým barákem, kde nebylo 20 let nic. Takže to se nám jako líbí. Méně se nám líbí to, co opět lid si to žádá, zimní sporty, kde teda jako ten boj mezi tím rozvojem té infrastruktury a řekněme i třeba v těch horách, těch lidí, kteří tam trvale žijou, nějaký pocit, že to životní prostředí má hodnotu, což oni třeba jsou schopni ocenit v tom letním období, kdy ta letní turistika tam táhne na tu přírodu, ta zimní táhne na něco jiného. Po mnoha letech se zdá, že letošní letní sezóna znamená určitě jako obrat. Jo? Krkonoše jsou plný lidí v létě. Nebývalo, bavil jsem se, teďka pocházím, nebo ne pocházím, ale bydlím asi 15 let v Jánských Lázních, bavím se s těma provozovatelema, jsou nadšení a skutečně dávají za pravdu, že ty lidi nejezdějí za jejich kavalcem a za jejich skvělýma bouřkovýma knedlíkama, možná taky, ale jezdí do Krkonoš, asi do přírody. Takže cestovní ruch domácí, ano, ten zahraniční, to je jaksi méně významné. A teď samozřejmě k těm tlakům, který tam vnímáme. Tady třeba příklad toho mého bydliště, což je v podstatě velmi zanedbatelné sídlo, pokud bychom se bavili o dlouhodobě klesající počtu obyvatel. Tam už přestává fungovat, jako řekl bych, občanská společnost, pokud použiju ten výraz, tam přestala fungovat už dávno. Takže už jsou tam jenom ti, kteří čekají na ty ekonomické příležitosti. Nicméně to sídlo, který už dneska nemá ani 800 obyvatel, údajně podle určitých analýz, tam potom mám nějaký ty odkazy, generuje takovýhle peníze. A hlavně, jak jsem tady zmínil tu venkovskost našeho regionu, tak s tím je spojená samozřejmě i dneska. Je to divný, ale v tom okrese Trutnov bída o práci. Ale ne samozřejmě bída o práci jakoukoliv, ale o tu, která vám umožní jako slušně žít. Nebavím se tady o nějakém sekundárním trhu práce za 12 000, takových míst je násobně víc než lidí, kteří vůbec jsou schopní chodit. Takže my, když třeba, já jsem byl 6 let předsedou našeho jakoby městského, říkali jsme tomu výbor rozvoje, co jsme dělali, v podstatě tlumili úžasný plány do roku 2008, úžasný plány developerů, po roce 2008 stejně úžasný plány, ale v menším množství, protože jak si došly peníze, tak když jsme vždycky nakonec museli, dá se říct, kapitulovat, to bylo v okamžiku,
kdy někdo přišel s tím, že tohle přinese pracovní místa. Bavíte se s lidma a to jsou skutečně lidi, kteří pracují denně, žádný povaleči a dělají za 13, za 14 tisíc. Já si to neumím představit, vy, kteří jste třeba z Prahy, pro vás je to naprostý sci-fi. A tyhle ty lidi vám v hospodě řeknou, jako co blbnete, když já tam budu k němu dělat ještě za 8 tisíc po práci na ten let a já si budu moct žít víc jako člověk, než když chodím do těch lázní, teda dělat určitě úžasnou, bohulibou činnost, moje manželka tam pracuje léta, jo? Takže nakonec zjistíte, že vlastně děláte věci proti lidem. Kdybyste jako si to chtěli brát úplně jako z hlediska každodennosti. Takže spoustu věcí jsme byli schopni odrazit, přesvědčit, ale když mají vzniknout pracovní místa, cítil jsem se vždycky bezmocně. I když jsem věděl, že to znamená třeba to, co ukazují tyhle ty dva obrázky, žádná vzdálená historie. 2.6.2013 se vyskytla jako pěkný dešťák přes noc, spadlo to v oblasti Černé hory a 3 kilometry pod kopcem je Svoboda nad Úpou. Takže tohle jsou autentické fotografie z toho 2.6. ráno, potom pár dní na to, ale co se stalo? No tak samozřejmě všechny školy vždycky zmobilizují na tom našem Kudelníkově vnitřní zdroje a samozřejmě dostali obce jakýsi pojištění. Takže lidi jsou dneska spokojení, protože pan starosta chodí po stavbách, jo? Utrhl to chodník je novej. Pan starosta pozdraví babičku, babička je spokojená, pan starosta bude zvolen. Tady bylo někde řečeno, jak je důležitý dělat si reklamu nebo dělat reklamu lidem, kteří si to zaslouží. Tady to bylo, myslím, z toho pohledu, jako že by neziskovky měly trochu pomáhat těm jako v uvozovkách dobrým politikům. Takže lidi to příliš jako netrápilo v tu chvíli, ano. A 2 roky poté rozhodujeme, zase budu se odvolávat, tady už samozřejmě ta naše obec pomoc velký slovo mít nemohla, ale už je to prostě na území Krnapu a máme tady nádhernou, nejmodernější vyhřívanou 6lanovku na Hofmanových boudách. Tak kdo lyžujete, tak asi mi potvrdíte, že je to asi příjemný a dobrý. Ale co se stalo 2 roky poté, jo? Na místě, odkud ten průser přišel, promiňte mi za tu expresivitu, další odlesnění Černá hora, kdo ji znáte, to už je Řešeto. Jo? Přesto jsme tam teda, protože jsem jako docela takový vášnivý ornitolog, před pár lety teda objevili, nebo kolegové objevili, že je tam datlý příprstí, on tam asi vždycky byl, takže tam možná není sám. Jo? Takže nic není samozřejmě černobílý a nechci tady s tím vzbuzovat nějaké emoce, ale jako nějaké poučení, nic moc. Snad jediný, co je pro mě teda velkou neznámou, že jak si teď nebudu používat přesný pojem, protože ho neznám, něco jako pro mě svaz, řekněme, těch provozovatelů těch zimních areálů, se zatím nedokázal přisát na žádnou politickou stranu, bych to zkoušel i přes sociální demokracii, nevím proč. Jo, dokonce mi jeden pán říkal od nich, jako velmi jako i agilní, si připadá někde prašivý. Hasičům se teď každý podlejzá, včelařům. My nemůžeme na to otevření té naší lanovky dostat nějakýho papaláše. Jo? Takže to je jenom tak jako úsměvně. Já jsem teda rád, protože on mi potom řekne, ale my bychom vám tady hodili jako perfektní reklamy, ale potřebovali bychom ty dotace na tu úpravu těch běžkařských tratí, ale je fakt, že ty běžkaři teda jako hlavně v těch obdobích, když je toho sněhný, prostě o ty běžkařské tratě přestává být zájem, protože to nenese peníze. Jo? Takže já do toho míchám i ten pohled lokální, takže z tohohle je mi samozřejmě smutno a samozřejmě, že jsem tam na to otevření jako nešel, pak jsem si to tam prošel a nafotil a prostě z člověku se to pere, ale pak teda ty vaši sousedi vám řeknou, je to fajn, protože v té kase mi nefouká na nohy a mám dokonce ne 8 000, ale 8 500, tak je to takový
taky dneska k tomu pochmurnému tónu třeba, jak tady začal robit. Jinak ten stav prostředí v tom našem kraji asi není nejhorší. Vzduch, pokud bychom dali pryč přízemní ozon, tak je to nějakých 6,6% území, takže o tom se nemluví. Většina vodních toků je celkem čistá, až na kousíček, který posíláme už v podstatě tu vodu Středočechům. Tady jsem chtěl pokynout na pana hejtmana, ale není tady. Jsme sice venkov a možná Sudety, ale nejsme úplně teda mimo, takže 95% napojených na vodovod je standard České republiky, ale Čech jsme teda hodně nestandardní a podprůměrný. To je odkanalizování, a to už vůbec nemluvím o odkanalizování spojených s čističkama odpadních vod. Takže dá se říct, že prakticky každé jednání krajského úřadu z těch nemnoha bodů, které se týkají té agendy životního prostředí a zemědělství, tak je pro nás kapitola a bod, který se jmenuje Plán rozvoje vodovodů a kanalizací, aby jsme teda ty obce do těch 2000 obyvatel zkusili pomoct nějak napojit, protože když to řeknu jako konkrétně, ještě v roce 2010 já mám nějakou nemovitost ještě v té sousední Svobodě nad Úpou, tak když jsme si tam prostě došli na záchod a spláchlo se, tak z té navigace Úpy se prostě z určitého bodu vyřinulo trochu víc vody, stejně tak, jako když tam ty sousedi začali prát. Takže to, o čem mluvil Robin, že Úpa byla barevná, to už je dávno pryč a teď už to nikoho nezajímá, ale v té době nedávno, je to asi od roku 2009 hotový. Dokonce ani tohleto, když jsme tam čůrali a kadili do té Úpy přímo, tak nás vůbec nikoho nezajímá. Upřímně nikoho, ani ty největší řeknu, dizidenty, který tam u nás jsou. A to mluvím o těch, kteří jsou známí tím, že ne, že by něco pro přírodu nebo pro prostředí obecně udělali, ale že jsou to zruční a orientovaní podávači stížností, čili v podstatě tím řešení nějaké své osobní problémy. Takže já tady nechci zdržovat, spíš do toho obecního, jak tady, nevím, jestli to byl pan profesor nebo Bělohradský, kdo tady říkal, ne, myslím, že pan náměstek Mana, jak vysvětlit těm lidem, že ta příroda má nějakou hodnotu sama o sobě. Jo. My to tady tušíme a sem tam máme dokonce mezi sebou i politiky, kteří to nejenom tuší, ale kteří pro to něco dělají a je skvělé, že se tady byť třeba jenom na okamžik objevili dneska, ale jak to dotáhnout dál. Nevím. Děkuji.